závěr vyřeho zručí. Pojištění pojistky a zvedají samozřejmě přijít je vzat. V roce 2005 v pražském Soudole se konalo mistrovství světa v Fordě. Tehdy to tam pršelo, takže moderní traktory měly velké problémy v těch rozmáčených polích, ale právě tady ten stroj, který teď vidíte na ploše, tak pomáhal i ty nejmodernější technice a zvládl se pohybovat právě do tomu promočené poli na prosto na jednicu. My tady dnes rozmočené pole nemáme, ale tenhle ten stroj, který má tady označení, se tam možná připravil mnohé další exponáty.